No, asi já. To je pekle, to jsou díry. Gracias.
nejlepší byl můj kámoš. A jistě, ty vole, kámo, ty vole, tak ty vole, jistě, to. A jako, to. No ale to je, víš, za můj, ty vole. Říkám, co děláš, ty vole, ty vole. Tak, piči. Tam nějaký jatři, vole.